Tady by tečlo. Tady na to tečku není. Dobrý to je. Bez něho to nepůjde. No, už tam máš nalepené si. Nemám. Co je? Počkej, zvedni nohu jednu. Bo si to řekne, zvedni nohu jednu. Klouže to nebo nekouže? Já nevím. Váka auto! Váhaj, nespadneš přes zábradlí. A jo. To nečíkal. Au! To by se nelidilo, ale to se tady. Ale budu mě nohy. No jo, už budeš mi spalit taky. No, no, bude na pevná prvná. Ale fakt, jak se tam máte nesí, tak to musí zadržet. Zatím jenom Lidka budeš mi to hlasit. Ty vole, na to kopce jak makala, ty vole. Dobrý. Co to je na prdol?